organická studie ve 3D. Stane se tím nejpřitažlivější. Tento organický tvarzál nebude potřebovat tolik vody, lépe tak zapadá do trvalkového zahrady. Tento kámen bude na té zahradě a bude tak dominantou. Před samotnou realizací zahrady jsme společně s Nikolou Potočkovou připravili pro klientku videoprohlídku. Je to architektonická studie ve 3D, tak aby naše klientka mohla lépe pochopit záměr realizace a viděla tak potenciál, jaký zahrada má. Jsme na zahradě, kterou jsme realizovali před rokem. Naší inspirací jsou přírodně blízké zahrady, proto na téhle zahradě jsme už od počátku vyloučili intenzivně udržovaný trávník. A nyní se můžete podívat, jak celá zahrada byla realizována. Na zahradě je použito 60 tun kamenu. Kámen byl pečlivě vybírán z nedalekého lomu. Nevždy najdeme už při prvním odstřelu lomové stěny stavební kámen, který má alespoň dvě rovné plochy, které se dají použít například k sedacímu prvku nebo ke schodům. Přepravu těchto tunových kamenů jsme zajišťovali nákladními auty s hardroxovou korbou. Korba je speciálně vystužená a hardroxový materiál je extrémně tvrdý, takže se korba neponičí. V téhle části máme vodní prvek a tady právě realizujeme místo pro ohniště. Ohniště budou obklopovat 4 velké kameny, na kterých bude možno sedět. Výkop základu vodního prvku provádíme těžkou mechanizací, a to do hloubky 80 cm. Vrtání děr pro výsadbu stromu provádíme vrtákem o průměru 90 cm. Při betonáži vodního prvku nezapomínáme na rozvody potrubí, pro vodopád a filtraci. Stejně tak je třeba i pečlivá příprava hydroizolace. Jednou z nejdůležitějších prací každé zahrady je zpracování půdy. Půdu je třeba skypřit do co největší hloubky, a to v závislosti na typu výsadby. Vlivem klimatických změn zapříčiněné člověkem a pro Českou republiku z toho vyplývající sucho přizpůsobujeme výsadby tak, aby fungovaly například i v této kamenité půdě. Jsou to rostliny, které rostou běžně v České republice na stepích, u nás například na Pálavě. Rostou tam šalvie, roste tam bivizna, například i kosatec menší. Na celou zahradu bylo použito více jak 4,5 tisíce rostlin. Štěrku bylo navozeno asi 50 tun, a to ze stejného lomu jako velké kameny. Štěrk instalujeme až po výsadbě všech rostlin. Vodní prvek je zaklopený žulovou deskou. Opakujeme tak stejný materiál, jako je použitý u parapetu domu. Realizujeme zahradu, kde nenajdete trávník. Jak je vidět, plocha je mírně nahnutá a je velice exponovaná na slunce. Půda je zde kamenitá a klientka nemá dostatek času na to, aby se pravidelně věnovala trávníku. Trávník je plocha, která je sice krásně zelená, ale vyžaduje veliké množství práce a především vody. Abychom předešli tomu, že budeme muset celý půdní profil nahrazovat a investovat tak zbytečné částky, zvolili jsme rostliny takové, které kamenitou půdu a na slunce exponovanou polohu vydrží.
Jedná se o druhy, které jsou přírodní. Jsou to druhy vybrané převážně z českých lokalit. Zde mám například koniklec, která na jaře pokvete a bude jedna z prvních rostlin, která zde pokvete. Karafiátky a nebo třeba mateřídouška. Tyto rostliny jsme zvolili z toho důvodu, aby jsme tak pomohli více české kraji. Jedná se o druhy, které vyžadují slunce, kamenitou půdu. Právě jsme na střeše pergoly, na které budeme osazovat rostliny. Máme zkušenost, že pergola, ať je použitá z kovu či ze dřeva, vždy kumuluje teplo a pod pergolou se tak vytváří prostředí, v kterém není možno přirozeně vegetovat. Proto jsme použili rostliny, které nám pomůžou prostor pod pergolou ochlazovat a zároveň vypadají dokonale. Směs rostlin, která je zde použita, je takzvaně extenzivní. Vyžaduje jenom nižší údržbu. My spějeme nerzový chrlič, bude zhruba v těchto místech. Je to přímo naproti obývacímu pokoji. Nebojte se použít vodu do zahrady. Stane se tím nejpřitažlivějším elementem a nebude pouhou dekorací. Pomůže vám i mikroklima na pobytovém prostoru příjemně schladit a navíc zvuková kulisa dokáže příjemně odhlučnit ruch v ulici. Ideálním řešením pro každou stavbu, jak pergol, tak domů, je využít k ochlazení budov rostliny. Rostliny vypadají krásně, ale i snižují víření prachu a nečistot. Prodlužují životnost hydroizolace a hlavně zpomalují odtok vody z krajiny. Zahrada osázená trvalkami prožívá ohromnou dynamiku. Kompozice a barevnost se neustále mění a žádný den už nebude stejný. Dokonce i v příštím roce, ve stejnou dobu, bude mít zahrada trochu jinou tvář. Většina rostlin se bude volně rozmnožovat samovýsevem a například náprsník nebo divizna rozkvete v dalším roce na jiném místě. Fialové karafiátky, modrý len nebo třeba jemná travina kavilu postupně obsadí každý centimetr štěrkové plochy. Šalvěj, dobromysl, šanta a mateřídouška v horkých dnech provoní vzduch silicemi. Druhová biodiverzita rostlin pak automaticky rozšíří i biodiverzitu živočichů, jako jsou ještěrky, čmeláci a motýly. Zahrada není jenom dekorace, je to především prostor, který slouží rodině, pro kterou byla vytvořena. Zahrada u rodinných domů nejsou ani tak rostliny, ale především představivost a možnosti, co prostor, jako je zahrada, umožňuje. Máme tady pobytovou terasu, na nejvyšším bodě této zahrady je lavička s výhledem do krajiny. Součástí této terasy může být jak jídelní set se stolem a židlemi, stejně tak i pohodlné sezení ve venkovní sedačce.
Posazení u ohniště příjemně zpestří letní večery. Jsou tady velké solitérní kameny, za nimi vidíme výsadbu lesních jahod. Voda je umístěná na stejné ose jako ohniště. Při pohledu z hlavní terasy se naskýtá živelná kombinace vody a ohně. Důležitým místem tohoto svažitého pozemku je lavice, která je umístěná na nejvyšším bodě této zahrady. Je zde nádherný výhled do zahrady, zároveň i do okolní krajiny. V tuto chvíli není tak úplně patrné, kde zahrada končí a kde začíná, a krásně si tak vypůjčujeme krajinu, která je v dáli. Nebojte se používat štěrkové záhony. Tato zahrada je kompletně pokrytá jemnou vrstvou štěrku. Použili jsme frakci 4.8 v kombinaci i s větší frakcí. A jak je vidět, rostlinám štěrk velice svědčí. Štěrk není tady jako dekorace, ale zamezuje kapilárnímu výparu vody, omezuje růstu plevelu a víceméně napodobujeme přírodní procesy, jako jsou třeba někde na skalách. Ne každá rostlina se samozřejmě hodí do štěrkového záhonu, někde je vhodné použít kurový mulč, případně nepoužít žádný mulč. Tato zahrada napodobuje přírodní procesy. Je zde omezená spotřeba vody na minimum a zcela vyloučena chemie. Ale nikdy nečekejte zahradu, kde nebude nutná údržba. Zahrada vám nabídne jenom tolik, kolik do ní vložíte péče. Prosím, neberte tuto zahradu jako univerzální návod na vaši zahradu. Vždy je potřeba individuální přístup a nevytvářet instantní řešení na cokoliv. Důvěřujte našim zahradním architektům, protože v naší zemi jsou vynikající zahradní architekti i realizátoři.